7, ale není live, jsem rád, protože můj předešlý mobil byl live a vůbec mi tam nic nevlezlo, takže tam mami, prosím, koupí mi nový mobil, mamka říkala, jo, koupím ti, ale až se zlepší známky, tak jsem se zlepšil a dovolil natáčet videa a splnil jsem to, tak mamka mi koupila nový mobil, já. Takže když tak vidíte, já jsem už dneska odehrál, že už jsem natáčel a myslel jsem, že ten mikrofon. Když tak je to speciální oferta na mě, ale já ani nemám ještě, ani nemůžu koupit tuhle ofertu. Season Pass, bohužel mě to tak trápí, ale nevadí, ale dneska musíme nastoupit ještě na tohle. Je to mega box. Speciální oferta, která už je tady zkrátit a 10 hodin, což jsem moc nechtěl, nebo vlastně asi 11, já nevím. Do té doby neskončí i tam ten event. Bravo Stars Championship. Když tak podíváme se tady na konci. Beat the challenge to qualify for the next stage in the Bravo Stars Championship. Odehrajete tady těch 15, všech 15, tak můžete dostat tak v příštím šipu, příštím championship budete textu vlastně mutla OK. To jsem zřejmě nečekal, ale championship. Sorry, ale já chtěl championship. Já nechci championship. Protože já vždycky říkám chip. Ne, promiň, ale já fakt nechci. Crate Adam a Joy? Nevím, jestli... Ano. Dobře, budeme to musíme si zahrát ten, co jsem, já to mám děti. Musíme si zahrát bonky, to blbý, protože já, kdyby Jackie dělali dobrou stávalu, že by dalo křoví než všichni, když mám strašně málo a pořád a teď tady jsem dal 2 zabil. Takže pohodě. Už jsem zmatený, že furt říkám pohodě. Tak jsme zachili. Tak, 4 možnosti, aby mě zabil, protože to je malé. Čekám, že nejsem modek. Jsem chtěla běhnout na týpka. A dobře, to jsem nevím.
Když tak jak jste viděli, už jsem zahrál tu hru, takže už jsem mohl mít, bohužel, už jsem mohl mít víc, ale tak mě se moc tak nedaří, nikdy jsem mi dal víc než 6. No jo. Bohužel nikdo se mnou nechce hrát, nikdo z mých kamarádů, vždycky to musím odehrát sám. To mě mrzí, protože já musím s kamarádama někdy hrát a oni třeba, když já potřebuji video, nebo třeba i když to nenatáčím, Championship, Bravo Stars, tak prostě řeknu ne, máš minus, ne, dneska ne, anebo se mě mají vymluvit, že nemůžou, když oni chodí spát až tak ve 12, což já taky, protože snažím se dělat někdy videa a počkej. Tak, teď jsem vyhrál souboj. Tak to jsem strašně... A pozor. A teď to bylo nepříjemné, jsem dostal. Taky byl takhle. Tak pozor, teď jsem tady bude další a bohužel jsme prohráli poslední hru dnešního večera. Ne, nejde to koupit za 30 gramů. Lidi, mě to tak mrzí. Ale ještě to je tak blbý, že oni vám třeba nedají, že si můžete to za 30 gramů znovu koupit. Dneska mě to hodně moc mrzí, protože chtěl jsem si něco na oferku. Na tu nečekal jsem, že to budou 2 megaboxy za 3000. Hodně mě to mrzí, ale já si dneska koupím, dneska už nenašetřím, ale víte co, aspoň 1 megabox. Hodně mě to mrzí, aspoň jsem se chtěl dostat k těm 500, aspoň, že bychom vyhrali 300 a 500 a pak bych nemohl prohrát, aby se to dohrál. Jenže já vím, že my to už dneska neuděláme maximálně, že bych dal 2 nebo 3 panáčky na 20. rank. To je tak těžký, tady musím do 500, protože jako 12 pohárků, 2 pohárky, což jsou jako kdybych zaviny tohle to samý. Akorát tohle už je 26. Tohle taky. A tohle je ještě hodně. Jenže to je tak těžký lidi. To bude hodně těžká hra dneska. A proč to neudělat pro vás? Jenže já zapomněl, kolik dostáváme za 15. rank, dostáváme 100, že jo? Pak 200 jenom 200 za 20. rank. Kdyby dali 300, tak v pohodě, ale oni dají jenom 200, to mě totálně štve, totálně. A teď musíte vidět možná trochu.
Jedeme dozadu, na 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 na. Ano, přesně tak. Trubchy reaguje in 50 000 lidí, to by tady museli přidat několik nových brawlerů. Ne, neříkejte mi lidi, že už jo. Já zase lidi pár dní nehrál, to mě pokakejte. A preview se ne. Aby jsem se dostal, tak tam se nedostanu, protože určitě zítra tam budou mít ještě víc. Já kdybych lidi. Ne, já musím uvolnit míst. To je hodně špatný, hodně moc špatný. Protože když neuvolním místo, tak už nebudu moc natáčet, což je moc špatný. Ne, lidi, ne, to se mi nestává hodně často. Jo, dneska, protože začnu natáčet, tak vždycky při videa se mi to stane tohle, že? Proč ne? Sakra. Počkejte, tady musím něco udělat. Hop, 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 do prčic. Hop, do prčic. Hop, do prčic. Ne. Hop, hop. No, já se vždycky úplně překliknu. Jako ten 500 bych taky mohl dát, ale 400 mi bude, doufám, stačit. To jste neměli vidět. Pak tady ještě, když se nevědějte, co je to. Ano, je to YouTuber Destroyer. Můj kamoš mi furt posílá nějaké kraviny a jo, jsem z toho na nervy. Totálně na nervy. Nus, Clash už nemám. Vůbec nemám. A Geometry Dash už mám. Není nainstalované. Čekám na signál. A doufám, že se mi nevyplo natáčení. Nevyplo. Už tak lidi mám spavný záda. Trošku musím hodně někdy ubrat, protože najdeme hodně si nahrát pohárky. Nechme to zvládnout do 3000, protože to bude hodně věc. A já jsem se trefil. Ajajajaj. Děkuji, že mám taky dostat. Tak můj Instagram je @Maximilian2 nebo 3. Když se obojí, protože když tak mám na tapetě Leona. Tapetě. Na tom. Ne. Ten není moc dobré. Který má tak silně. Musím. A teď nevím, kdo byl dole, jestli to byla Piper nebo kdo, ale vím, že tady někdo byl. Jo, ne, Poco. Ne. HP. Tak ještě 20 pohárků.
Zbavený. Doufám, že to splním. Zbavený dávím, že tady byl signál. Nevím proč, doma, najednou. Ale poslední dobou, co je ten koronavirus, tak a když hrajeme Freedom, tak to totálně vrzdí. A to se asi děje, protože to tím hraje. Tím, že já nevím potom kdy, protože on většinou vyzval třeba, nejsem doma, tak nehraje, a když jsem doma, tak hraje. Tak jsem víc takový, protože říkám, proč nenatočívám video, že některé začne hrát, takže já to je prostě super. To video a já to tam nenechám. Nedělal jsem to, proč doufám, že to nechám. Tak to nepocentuj. Vlastní polení. Ne. Už máme všechno. A ty bude to se mi to všechno. Zase patínko, lidi, já nevím, že se teďkom 10krát patínko, nebo se posvítám. Když tak vidí, já bych ten Megabox, když tak natočil potom na kratší video asi, protože to by byl dodatečný, neboli vydání, ale uvidíme. Ne. Lidi, prosím, umři. A ty taky. To nejmoc příjemná chvíle teďkom. Kolik lidí to nešlo. Já už myslím, že umřu a doufám pohádku, takže to bylo totálně super. Já nemám jako hodně ty lidí, kteří oni prostě řeknou, jo, já to povím. A pak mi na druhý den řeknou, jo, nebo já to budu prostě. Ne. Vidíš, že on byl tam? Co? Ty byl úplně zmatený. Já bych strašně chtěl nahrát 2 megaboxy, škoda, že nebudu třeba koupit Starpointy. Za já si třeba vyjděme, že by dali do té hry. A třeba bylo by za to hraní třeba, by si dal jenom 3krát by si mohl zahrát. To. A můžeš si vydělat třeba za 2 maximálně těch malinkých gemů, aby si to udělal ty Starpointy, tak třeba jenom pár, což asi napíšu tomu Epic Games, jestli by to nemohli přidat do hry, že bychom si mohli zakoupit Starpointy, bylo by to super. Tak tady to pěkně, to jsem tady pěkně jsem to vykosil. No, ten bod zabil boa. Co mi vypadlo. Takže tam se teďkom to nesmím pospríntat. Jak to pospríntam, tak já to pospríntam taky. A lidi teďkom tady vidět, jaký čas. Já jsem nový. To jste neviděli. To vycení, doufám.
tohle jste neměli sice vidět, ale dobře. Já jsem se všiml, proč? A pozor. A ne, kdyby si nepřitáhl, tak je to dobrý, ale počkejte, nemusím rozsekat. Lidi, já se 11 programa, takže video asi bude pro dnešek skončit, protože už jako mám pořád baterii všechno, ale málo místa mám. To je to hlavní, co potřebuji, takže pro dnešek to bude všechno. A zatím. Čau!